Ahoj lidi, moje jméno je Tubeklíč a dneska odpíme u dalšího videa a dneska to bude Minecraft a bude také se slušenkou Game. Ahoj, a mě se právě zastavila aplikace, tak počkejte chvilku a já se pak na to vyka napojím. Střihni to. Mám teďka přátelé. Jo, mám. Bude se mnou i slušenka Game. Čau. Už si to uzdravil. To je vadí. Hledání serveru. Přestaňte, jo? Můžete teďka tam se slyšet. Mně to je... Tato! Že je to tady? A sakryš! Takže máme tady. Kámo, kde jsi? Já jsem na nějakém tvým serveru. Je tady nějaký domeček, nějaká věž. Kámo, čau! To je můj dům. Můžu bydlet s tebou? Tak ale hýbají mi pomoct. Tak z čeho, ze dřeva? Z tohohle. Čeho? Z toho, co mám v ruce. Já to nevím. Jo. Tak to, tak já to musím najít. Počkej. Ty máš jaký? Jo, okej, tak jdu ti pomoct teda. Zatímco slušenka Game bude pracovat, tak ty budeš tam zabíjet ty monstra. Ne, budu dělat nějaký jiný nápad. Budu ležet. To si děláš srandu, ne? A už ležím. Tak počkej, tak já nebudu pracovat se jen jako... Tady máš drženko Game postel. Díky, a jako budu čukat k tvým nohám, tak mi to postav někam jinam. Třeba tady, kde mám ten blok. Jo? Udělám... Jdi spát, dělej. Říkal jsem, že mám pracovat. Jinak tě vyhodím z bytu. Tak dobrý ráno. Dobré ráno. A dneska půjdeme na výlet. Ale nejdříve postavíme ten výlet. A ten výlet. A hádej, jaký bude dneska výlet? Půjdeme na krávy. Do portálu. Ty fakt. Tak co teď jdu stavět? Vystavit portál? Jo, ale bude to na survivor. Tak to, ne, tak to dáš, ale to nedáš, ale já to dám. V pohodě úplně. A ten portál pak zbořím. A já na survivoru nechci na tomhle serveru. Když máš založený v Creative, takže nic. Mám to vejít ten dům, kámo. Kámo, jak to stavíš, tak ti nepůjde. Jak to stavíš? Já postavím znovu. Tady musíš ještě dva bloky. Musíš dát takhle dva bloky ještě. Chápeš? Já ho umím postavit. Já ho umím. Tady. Já ti ukážu.
Jdeš tam. Rovně? No. Blaze! Když ničíš portál, by se pak nedostal. Ty jsi ho zničil? No. Chápeš, já se tam nedostanu, Dostaneš. Dostaneš. Jo? Mama. Já ještě chci ti něco říct přes mobizen. Jde 15 minut jenom, jo? Kde to seš? Já jsem ti říkal, že to nejde. Vrať to tam. Dobře. Vrať to tam. Tak jo, ale zůstaň tam. Podíváme se tam. Kde jsi byl? Že my budem. Mamo, tak vyletíme, jo? Vrať se zpátky do matky. Nejdu do Andy. Já nejdu do Andy, kámo. Ty se vrát zpátky, jestli chceš do Andy. Kde seš? Kde? Kámo, kde jsi? Dole. Jo, já tě vidím. Tě vidím, kámo. Já tě vidím. Vidíš mě, kámo? Vidíš se nahoru. Vidím tě. Jo, ukáž. Mě nevidíš. Já mám invisible, víš. Měl si těžko mě vidět. Já si vypiju mlíko, jo, počkej. Kde mám mlíko? Kde je mlíko? Kde je to mlíko? Kde je mlíko, kámo? Jak dlouho to mám? Na 2 minuty ještě. Na 2 minuty, tak já si vám něco do ruky, abys mě viděl, jo? Teď mě vidíš? Jo, dobré. Já nemusím dýchat pod vodou. Kde seš? Já musím jít do Andy. Ne, tak nejdu. Jdem. Jo, jdem, tak 3, 2, 1. Hej, ale jak se teď podostanem domů? To je pravda. To jsem fakt, ale jak se dostanem domů? A teď se možná napojíme na stream game. Jo. Takže se asi odpojíme, co? Od...
Proč se dá on? Pardon lidi, to bylo o milenky. A na toho... Vezmou vizem, to umím já. A u tohohle videa bych prosil, zanechte odběry a prosím... Na oba dva kanály! Hlavně na Topic David a Sushinka Game. A ne na Karlovo hrací doupě. A na Karlovo hrací doupě nedávejte, protože on říkal, že vás všichni probudá. Kámo! Jsi na mě napojený? Líbí se ti to? Jak vidíte, tak on má trošku jinou výbavu. Babičku, tady je moje týdlo. Já jdu majčo vzít. Mám nápad. No, jaký? Každý má půlku. Tak to rozbroj. Ne, ale počkej. Je to tady odsaď? Tady odsaď? Ne, já chci bydlet nahoře někde. Ty chci bydlet nahoře? Tak já budu taky bydlet nahoře. Tady to bude přízemí, ale to bude přízemí. Ne, jeden bude bydlet dole. A to je přízemí, kámo. Ale já bydlím prostě nahoře. Tak já taky. A on tě můžu vyhodit z tohle přízemí. No ale ho můžu rozbombardovat vlastně antičkama. No, tak to bych s tebou to, tak to bych s tebou to ukončil tohle video. Takže bych neměl bodu. A kde je ten glowstone, že jsem ho rozbil? Děláš? Ty tam máš glowstone? Dík. Ale bydlím nahoře prostě. Tak dobře, no. Tady to znič. No pojď, já tě budu asistovat. Dej ten kobostou tady nahoře. Nahoře. Tobě nahoře. Tobě 9. Nahoře. Nahoře chybí glowstone. Tam, pojď. Pojď tady. Pojď, vidíš mě? Vidíš mě? Vidíš mě? Tam chybí. Tady nade mnou chybí ten kobostone. Jo, dobrý. A teď to můžeš dál zjít. Sushinko Game. No. Nepomohl by si mi, prosím. Jo, tak já si vemu tady kobol v tom v česce, jestli tady mám. Jo, mám. Já jsem stavitel. Mě rychlej. A já jdu zase sebrat nějaký jídlo nebo dřevo, jo? A my to děláme na schvál, protože my jsme to chodili, ale my těžíme dřevo tak, že třeba vytěžíme dřevo a vezmeme si ho z obřího inventáře, že jo? A jak to chceš, prosím tě, ty to chceš úplně po celém a tady v rohu něco nechat? Počkej. Tady v rohu nechat takhle blok. Na to, abys tam mohl vylíst. Prosím, myslím, že Minecraft by se vám mohl líbit. Ne, tady mi to nech, jo? Jak jsem teďka propadl, tady mi to nech. Jo, tam to máš, tak to máš takovéto. Tak to máš takovéhle díru. A jinak celý to zaplnit, jo? Jo. Hej, oni jsou nový dveře, čokoládový. Ale asi je tam nedám, ty čokoládový. Čokoládový. Mám se to podívat na video, když tak, jestli se ti povede. Ale pokud to dám na YouTube. Musíš vypnout, že on může natočit jenom 15 minut, ten můj. A tohle video budu za chvilku muset dokončit, ale nebojte se, nebude to konec. Ještě dneska. Jo, a bude to hned.
hnedka po tomto videu, že ano? Asi jo. Hej, natáčí to přespat. To se ti vypne. To ti nepůjde. To ti už nepůjde. Musíš to vypnout. To ti už nepůjde. To už se ti nevydá, to by.